Vážení přátelé, milé děti, rodiče, dovolte mi, abych vás přivítala na dnešním slavnostním otevření dětského hřiště na místním hřišti v Běrunicích. Dětem bych chtěla popřát, aby se jim na hřiště líbilo, aby měli co nejméně úrazů. Děti na světě šťastné jsou, když můžou si jen hrát. Kdo má děti rád, může jim svou lásku dát. Thank you.
Come on!